tak cítím se skvěle, jakoby, protože už to bylo moc dlouhý a už prostě jsem chtěl na to hřiště, no. A jsem rád, že jsem byl po půl roce na hřišti, ale i když ne s takým výsledkem, ale aspoň za těch 20 minut prostě jsem stihnul dát gola, ale je to špatný, že jsme neuhráli žádný body, no. Tak podporoval mě moje přítelkyně, určitě moje rodina mi dávala sílu, prostě můj bratr, prostě celkově rodina a kluci taky říkali, že ať už prostě co nejrychleji jsem zpátky na hřišti, takže i tohle mi moc pomohlo, no. Moc jim děkuju. Ale tak jsem spokojený, ale byl bych spokojenější, kdybychom tam uhráli nějaký aspoň remízu nebo výhru, no. Tak já se cítím líp na té devíce, jako na tom hrotu, ale jako když mi trenér dá prostě na krajního záložníka, tak prostě nebudu nic říkat, ale jako určitě se mi dá líp na devíce, ale na tom záložníkovi se musí hodně běhat, takže tam mi to moc nevyhovuje. Tak jsme viděli třeba předevčírem, když hrála tu Ligu mistrů, tak já si myslím, že tam mají jakoby v jednotlivcích kvalitu, my taky jakoby máme v jednotlivcích kvalitu.